Takže ahojdi, já vás zdravím u čtvrtého videa ze hry Assassin's Creed Origins. Včera jsem trochu hrál za kamerou a získal jsem tyhle ty dvojité meče. To je super. Jsou to na moji úroveň. A... No... Je to jenom to, fialové, ale i tak je to docela dobrý. Dneska si uděláme ten úkol, co jsme si dělat včera, pokud jsem zase neudělal omylem, to já jsem si nebyl jistý. Včera jsem zabil několik hrochů a krokodýlů. Co jiného, že? Proč jsem sejmul toho koně? Já jsem chtěl sejmout nějakého vojáka, ne koně. Tam je koně. No, ty vole zabil mě. Neměl jsem je provokovat. No, já jsem po nich mohl střelit ten dobrý šíp, že? Ty by mě tak napadlo. Chcete se dívat, jak máka hit. Dneska jsem si chtěl našetřit peníze, aby jsem si mohl upgradeovat ten štít, on je to právě z levelu 1. Co dám na moji úroveň. To je nějaký tábor. Ten už jsme dobili, ale... Nebo já jsem ho dobil za kamerou někdy. Jo, ale jsou tam vojáci, ale je tam špekoun. Dobrý den. Cože? To má. Asi jsem se netrafil přímo do hlavy, či co? No ty vole, tady už to je jasný, to už je jasná hetka. A vedle něho stál ještě špekoun, tak nevím, kam mi zmizel. Halo? Ty vole, on mi zrovna odejde. Kdyby věděl, že na něj někdo, co to tady je. Je výtah asi. Tady je. To je chudák, prostě jak vám někdo střelí ze zadu šíp do hlavy. Ať vy tak ještě zdráne. Myslím si, že vás nejsou taky ztráty. Ještě tomu toto. Tyhle obluby. Ať vy tak tam klačí úplně. Já jsem těžce zraněn. Nikdo už mě nezachrání. Mám stražit pas. Tak co? Jde někdo do mě? Třeba vy, pane? Ty vole. Ten už si jde. To kdo mě vidí? Haló? Ježišmarja. To je šílenec, to je nezničný to hlavně. To se ještě bude hodit. Dobrý. Už to, kámo. To nemá cenu zase. Jako, já vím, že jsem o hodně větší level než oni, ale to spíš jako... Kdybych chtěl jako je porazit, tak si na ně vezmu úplně jiné zbraně. To je spíš takové... Já nevím, jako je to dobrá zbraň, ale... Si chce to větší upgrade, no. Že je bajku. To bylo takové, jak si couvnul úplně. No jo, hala. Kdo tam není? Je tu ještě. Smrok si tu, jo. Já většinou utočím takhle tajně, jako. Že mě nikdo neuvidí, protože to je lepší. Tenhle nic netuší lidi. Vypadá ženská. Co? Chci říct, že jsem se netrefil do sukni. Kdyby neměl tu sukni, tu ženská. Tak jsme zabili ženskou, přímo na kleci vězně. Aha. Teď nám dojde střelivo, když konec do nějaký. Nikdo není. Dobrý. Got you.
Ten luk mám také se upgradeovaný, jak vidím, počkejte. Ukažte. Jo, já jsem si ho upgradenul, hele. Na level 14. To je dobrý. Jsem byl ještě 14, teď jsem 16. Vím, pane, ze štítem. Jak se máte dneska? Co? Blbej, co? Já taky dneska docela blbý, pane, protože po mně... Co to udělal? Kam já se s tebou tu normálně bavím, a ty mě to ještě budeš nějak ohrožovat nebo poštěpat? Popular. Ale že jsi černý a... Ježišku, špekoun. No tak dále. Kamu, uklidni se. Ježiš. No, neřívej to jak baba. To myslíš, že já jsem nikdy nehořel nebo co? Taky jsem to přežil. Blbeček. To přesílání je fakt dobrý. Furt nemáme šípy do toho. Já jsem dostal hecku. Tak ten log je teď úplně něco jiného, jak byl na tom prvním levelu, jak jsem jim dal hecku a ono nic. Je, ale teď to je úplně boží. Je, ale ty mače asi budu používat pořád. Já nemám ještě něco. Nože. Ne, nic to není zatím. Jako u nás. Tu někdo? Není dobrý. Nikdo tu není, tak my si tu můžeme běhat, jak chcem. Tak. Dívej se, už vláze. Je měl ten dobrý log, mu tam střelím hetku. No i tak jako, nestěžuju si. I takhle to může být lidi. Komu jsem otevřel ples? Okay. Největší zachránce, ever, úplně já. Skočím na něho. Skočil bych, kdyby to šlo. Tak teď. Ba. On šel zrovna zapalit oheň, jakože mi přivolá. Stráže, jo, ještě. Hej, přestaň. Zostaví svině prostě s těma oštěpama. Nemám vás rád. Jsem váš kámoš, ale vy budete zhoře, takže se nebudete soustředit na mě. To je dobrý, co? Nehoří nám tu někdo? Zatím ne, ale brzo bude. Au. To, co to je? Lidi, já musím moc okamžitě zmizet. Ty vole. Jo, furt to po mně ještě střílejte, ne? Tak na tohle se asi vykašlem, budem dělat nějaké ty úkoly. Meče nejsou jako špatné vůbec. Spíš se ještě trafovat tím lukem, že? Že to máme volný škovarnu, tak prodáme nějaké ty štíty, co jsme vyzískali a tak. Takže slepicu chci zabít. Hej, já chci mít večeři. No dobře, jak nebude asi nic. Aha, co to tam je? Počkejte. To není ten... To není ten Venkovan. Já nevím, jak se jmenuje, to jako opravdu. To je nějaký boss toto? Ty vole, no tohle bych nechtěl. To jsou všichni bossové? A co dělá jako tady ve městě normálně? A do toho hradu. Ne, sorry. Ale hoši, jako s váma nechci mít úplně problém. Vidíte nahoře ten samostříl? A vidíte tyhle ty typky? Já myslím, že je to jasné, lidi. Pokud tam chvilku... Jdi, já nikam nejdu, vy stále. Teď po mně i půjdou i ty... No, to je jedno. Někdo se mě nevšiml? Dobrý. Tu je ten náš samostříl, nebo co to je? Ještě má se mnou někdo problém. Bych řekl, že už nemá.
Jako neobírá mu to zrovna moc, ty vole. Málo strašně. Samostřel jeden. Ať se přiblíží, ne, ať jim můžu dát pořádnou. Jo, až je po mně střílí, jo? Ty vole, ty to dostal za 406. Jak jsi to otočil, ne úplně, hele, jako asi s ním nechci mít problém, až jim musím odjet. Jo, pojď sem. Mám jenom 10 čípů v tom. No jo. Teďka je za 406, ty vole, vlastně. Kdyby jsme zabili první svině? Jo, zabili jsme první. Vypadně. Jo, zabili jsme první svině. Další. Ten jeden někde. To je on? Ne. Nešel za mnou, že ne? To by byl trochu problém. Tak. Tam je! Už zase mohl použít dřív ten zaměřovač. Jak se tam vyskakuje s tím štítem úplně, ale já jsem ten boss. Ty ne. Možná kdybych ho teď nevyprovokoval, tak jsem si mohl vzít ten loot teď. Aha. No. To přesně to. To je ten největší problém, jak vám dojde střelit. Bych si rád zašel pro ten loot, veď tohleto, to bude, to nebude nic obyčejného z takových let. Je teď tam stojí u nich, počkej, on jde ke mně? To je prostě nereálné, já stojím tam, on jde ke mně. Jo, je tam ještě ten loot. Ale moc dlouho tam asi nebude. Jdu si pro loot. Jenom 6 zlaťáků z tohohle, jo. No tak jde, děkuju. Ježišmarja. Já nikdo nejsem. Ne. To se vám jenom zdalo, že tu někoho vidíte, já tu vůbec nejsem. Já jsem jenom obyčejný vesničan, jako. Jen tak chodím, jo, nějaký bajk mi dal nějaké věci, to. Kdy už nechce být takový. Tak pane, vy jste pěkná svině. No, a pán si jde pro mě. Ten čtyř vám nepomůže, já mám ten haluk. Ale teď bych měla si utavit, že? Dělej, kde je můj kůň? Nechci koně. Ne, díky. Ty vole, maluk. Zdráme, hej kamo. Vydávaj se za mě, jo? Tak teď jdeme dělat ty úkoly, já musíme se nejdřív zbavit. Já musím úplně zbavit, že mu úplně uteču. No, teď jsme vyjeli úplně z města, to jsem nechtěl. Tam je. Nemá koně, takže je to dobrý. Jo, dva jsem mu zabil, víte? Poprvé to jsem... Nikdy nezabil ani jednoho takového. Tyhle. Ale ten samostřel, to je vidět, že to je kámoš. Tyhle. Za 400 kam. No, musíš dát headku, že? Musíte. Tak jo, ukážeme si ten úkol, protože jsem slezal z toho koně. Tak jo. Egyptský meč, že? To bude asi ono, že? Beck hledá Apollona, aby se setkal s vyhra. Jo, to bude asi ono. A stejně musíme vyjet z města, k tomu nám bylo asi zničeno. Jo, jo, bajku. Jak to? No, dobrý. Ty se pěst takhle divná, hej. Jako jo, z Egypta, že ho to znám, ale... Uhni, babu. Vy tež uhni. Všichni mi uhněte, já mám jeho koně, černého šípa mám. Je dobrý, jen to jste vy, jsem si tam vybral to koně, že? No, proto on mi ho dal. To je taková rána, jak spadnou. Prostě, uhni mi. To je úplně boží, jak to je taká. Takže bum. No, co vám líbilo to video, co jsem včera natočil? Těch hlázních. V Asasinově. Že jsem natočil Asasina a byl jsem bláznivý, no. To je těžké to pochopit, já myslím, že no. Tady někde, nebo jsem? No jasně, já mám věci, já už ho tam doma i vidím. Co?
Ježišmarja, já nic, já jenom se tuhle procházím. Já jsem nic neudělal, jdeme. To bude? To nebude nic bezpečného toto, podle mě. Protože najdi spojku poblíž, no tak to nebude nic bezpečného, nebo jo? Dobrý den, ale nic? Už ti vrátce se nejeli sem, nebo jo? Dobrý. To. I sent me to speak to Apollodorus. Shh. I'm sure you can appreciate that my master takes precautions concerning those he meets. I have a question only he can answer. I will tell him you seek his counsel and that Aya recommends you. Wait for tonight. If he sees fit to meet you, you'll be found near the lighthouse then. Until then, the Hippodrome's commemorating one of its greatest racers. Plenty of drinking and festivities, along with the races themselves, of course. If that appeals. Mm-hmm. Jsem jednou hrál takový turnaj s koněmi, jak tam máte ten vůz, jsou tam dva koně. Já jsem hrál, pokaždé jsem byl buď třetí, nebo čtvrtý, nebo i pátý. Jako poslední byl pátý, no. Tak s těma závodníkama to tam nešlo, prostě oni byli nějací mistři. A přitom jste je mohli i zabít, ale ne mečem a lukem, jo, to jako na to narazem a jste je mohli zabít. Co ještě nepovedlo nikomu, že bys nebyl někoho zabil, jo. Myslím, že mě jedno zabili. Ty vole, tam chcem nahoru. Tam je toho dost. Bav. Někdo tu není, tak to asi vezmem. Ty vole, čestka tu je, no tak to, kdybych tu našel. Já jsem si toho všiml jenom díky takové bedničce dole, že by tu možná mohla něco být. Tam toho ještě je. Jen, to vy jste tu měla ty čestky? Tak promiň, to už nic nebudete mít. A skáčem. Jo. Proč tam nejdem na koni vůbec, jako? Černý šíperem. A kdybyste ho chtěli vidět i v inventáři od černého šípa, vám ho ukážu. Toho si asi jen tak nekoupíte, to musíte získat v jedné misi. Vyrovnaný a rychlý, dobře reaguje na každý dotek. Tento kůň je šíp ve zvířecí podobě. No tak to vidíte. To je jenom modrý, ale mi přijde, že měl by být legendární, jako on je fakt super. Jako já ho teď použijem úplně furt. Toho naše. Hele, to jsou ti, co tu teď jeli, ne? Mně se tu zase ty gorily hnusne, že? Ale to jsou jenom 12, 13. Ne, to není ani jedna 12, jsou jenom 11. Jož, šefa vám zabiju. Vádí to? Já si myslím, že ne, teď vám budu vádnout já. Já jsem hodný, ale... Já vám dám klidně moje všechny zbraně, ale musíte se chovat ty nehezky. Co? Neberete? No tak neber, no. Tak mi si dechneš, když to nebude. To byl takový loot jsme dostali. Víte, co stačí udělat. Berem si šéfa sebou. Tak jo, počkej, on musí stát. Šup, a jdem. Nevím proč, prostě je takový šéfik, tak proč si ho nevzít, že jo? To je dobrý, že můžete brát na koni nějaké lidi. Bacha osle. Ten bych tě provokuje? Už nebude. Mě provokuje. Do prdele. Můžeš mi uhnout z cesty? Díky. Vypadá, kdyby říkal, ne, nemůžu ti uhnout teďka, ale tak ty tu na mě s ním počkej, ani do ho nesem dávejte, jako. To je můj kámoš, já jsem ho... Já už jsem ho našel mrtvého, jako co. A to je zase ono to, co včera, prostě nemím se tam dostat. To jste včera neviděli, to jsem natačil zrovna. Aha, to tam máš. To je přesně to, co jsem mi stalo včera, jako jedu úplně do jiného domu, když je to až úplně někde. Tak si přivoláme ještě šípa. Hej, kde má? Kde ho máš? Už co, šípe, to si případ, ty vole. Ty dám na starost toho šéfička, ty ho ještě necháš si ukrást, ty. Když podržíš mě, tak čas se přesune dopředu, schopnost.
Tak. Když podržím L, aha, jo, to musím se slezt. A furt mi to nejde, asi nesmím být ve vodě, nebo já nevím. Konečně. To mám mít v noci, asi jsem pochopil, že? Ty lodi, hej, ta loď tam, ona... Když vidím na tom moři tu loď, to tam je, to je taková... Taková velká loď, trošku větší. Co jste měli vidět, jak se rychle přesouvá. Rovnou si zavrnul u kanopského majáku. Dobrý, to jsme, to zvládáme. Jsem zvědav, ale přijedla loď. Polodoros. Na ní nějaký debil. Are you here to kill me or to be my friend? Friend. Pike of Siwa. Ah, then your help, please. You are high as Magi, huh? Any other survivors? Only Damastis. They took him prisoner. And the scroll, what of the scroll? Damastis had it. That ass Damastis should have destroyed it. Cleopatra owes you much. Can you get to a healer by yourself? I've killed Eudoros. Huh? Well done. He was the snake, yes? Man to man, Bayek, there is much you have yet to understand. Man to man, I need an answer. I must take the measure of you first. Rescue the Damastis and recover the scroll. And then I will know if you're the man that I acclaimed you to be. Where is this Damastis? Mm-hmm. He should be on the docks in Bayek se nám trochu naštval. Bajku, ty jsi ale vůl. On ti chce pomoct a ty takhle na něho. Kde je ten tábor nebo co to má být? Aha, tu budeš na té lodi, tak co, ne, to kašlám. Tak, pojď jdem. Padlu teď bojaci? Koš. Jo, jsou. Renátka. Jo, dobrý, to je ten ševě Renátka, takže to zvládnem asi. Najdi Damonsta v kanonském přístavu a zachraň ho. Jo, to jdem zvládnem. Ale musí být ta noc na to. Jako bylo by lepší, by bylo ráno, protože to jsme úplně nechce. Ježimare, kdo jste zase? Pojď sem. Tady musím něco říct, pojď sem. Jestli máš rád hovna, pojď ke mně. Ty vole, ty jsi debil. Debil jeden. Tak. I must be careful now. Je to dostal té hlavě, teď začal utíkat, ne? Už taková, kdo by z toho nešel, že když dostaneš jít do hlavy. Někdo mě viděl? Ježiš, to doufám, že ne. Kdyby mě viděl, bych po mně palil lukem, tyvo. Jo. Takže mě vidí. Tak zabijem šéfa aspoň, ne? Ale. Já se schovávám za svého koně. A mi třeba ochránu ten koně. Rukoj mi. Směr nechá, že zabiju svého koně. Tak co naběru, to ty vole, ty chuň nás nezajímá. Napadali to z nich nějaké luty? Takže nic? Z takových zasvění napadají luty, jo. No, tak prý ne, asi nějaký nový zákon, nebo co? Zasvění na jedno napadají luty. Jedně mohl vidět, jo. Byla tam ještě gorila s nimi. Nebo mu budu říkat asi gorila. Tomuhle prostě. Jde se na to svým zbyt.
Žádná gorila, to si nevíme. No to je náš pekon prostě. Ty vole, ty vole. Kámo, ne. Pojď sem. Prostě porom, ne. Já byl, ne. Na to zapomeň, že mě tu zabiješ zase. Takže vy jste svině, ale nemůžete mě zabijet furt, jako. Tak někdy to musí skončit, to zabíjení. Tam už někoho vidím? Snad to tam doletí? Nice, čivo, ten tam kleknul. Vezmu si zase druhý luk na blízko. Já ho používám na blízko, protože... Odehnutání je pro sraby. Počkej, já tě ještě musím vzít, jo? Bylo snadné, snad umíš chodit. It was very unpleasant in there. You have killed them all. Bastards, they deserve to die. Get me to a safe place, yeah, then yeah, we will talk. Počkej, já půjdu za tebe. Nechceš na koně? Já mám koně, ale. Počkej. Nevíš, že tady. Je nějaká nepříjemnost tady, jo? Tak jo, můžeme jít. Černý šípe teď ne, teď já ho doprovodím radši pěšky. Nebo jo, půjdeme jak nějaký velitel na koni, ale musel by se ke mně dostavit. Nebo ne, kašlu na tebe. Co je ten kůň ke mně, nebo ne? Jde se mnou? Tak jo, já jdu pěšky s tebou. Dělá mu to velký problém, když jdete na koni. Tak kamen. Ach jo, dělá jsem rychlejší, tak typuju si, že jdeme sám. Jdeme takový divně, on úplně, že to tam bylo nepříjemné, ale takový hrozně spisovný. Já jsem chtěl všechny. Ta cage byla příliš těžká, aby se vyšel. Nebylo to zdrasení těžké, přeště si vám jdeme už, ano, si venku. Já mám si s tobou promluvit, ty jako. Polidora sent me to help you. Give me the scroll. Scroll? I do not have any scroll. Your job was to carry it. I hid it on our ship. I did not want it to fall into the wrong hands. Where is the ship? At the bottom of the lake. They sank it. Very well. I will get it. Apollodorus is waiting for you at the lighthouse. I will tell him to find you near the sunken ship. To si děláš prdel, ještě se bude muset potápět, no ty jsi takový debil. Tak aspoň mi půjč tuhle lodi, stejko, já nevím. Tak to na mě počkej, nebo nemusíš ani čekat, já jdu na ten svitek. Ježišmarja, jako já vím, že on za to nemůže, že se ta loď potopila, ale prosím, proč si volám senu, pane bože. Ježiš, tu je ale lodi těch nepřátelských. Tak teď stejně máme přivolat cenu, tak co? Mám ještě víc sil, ale... No já jsem včera hledal plno toho. Plno krokodýlu a všeho. A teď jsem zjistil, že můžu jít senou to hledat. Typu. Asi to nevím, že se plno řemnulo. Tam dole vidíte, jak dlouho ještě vydřím. To je ta loď určitě. No jo, je to ona. Ta hudba pod tou vodou, což já se bojím. To bude to určitě víc lidí. Vždycky do toho je víc. Nebo ne? Ten nápad to schovat do truhly. Vůbec se tam nikdo určitě nepodívá, že jo? To trvá celá. Svitek. Nikdo žádný žralok nebo něco? Jak se jako bát? To je jezero, takže to žádný žralok nebude. Ježíš, tam nedává. No, ta loď už je daleko, to tam ani nejde. Halo? Někdo je? Jak tam k ním plave ještě, ne? Ten dvoje úplně. Neuvidím, já už budu hodný. Aha, v té vodě nám to nehoří, že? No, případně musíme vymyslet. Nyní zkusu dát jim potopit loď. Ty vole, bych ani do nich naboural. Tak vylez na to! Zmaré bajku, jsi taková silně, jak neumí vlast.
to. Ahoj, mějte se tu pěkně. Zdala se mu vám, pane Bajeku. Teda ne Bajeku, co to, to zase tak jsem... Bajeku tomu bandita jsem chtěl říct. Taky nás můžeš chytnout jako všichni ostatní, jak to říkal ten šílanec. Když zase tak šílenec nebyl, jako mě opravdu by se slouží chytnout. Ale když už jsme tady, tak si vypůjčíme loď, která před chvilkou hořela, ne? Proč ne, ty vole? Já ale musíš z toho slést, ne? Tam. Já vím, že teď chceš ukázat, že umíš slést, ale my teď nechcem. Tak jdem. Tu to je nějaká potopená loď, nebo co? Zatopený chrán, ty vole, to je fakt boží. Jsme tady, to jsme ani nemuseli, tak... Okay. To bychom tu dávno byli, bychom si... Jo, dobrý den, jste kdo? Jo, to je ten šílenec, aha. Here's a precious papyrus. Well done, Bayek. I see you are a capable man. Someone I may be able to trust. Tak, co teď máme udělat? Naprovovat ano, tak jeho vila. Ty máš vilu, kámo? Tak ty nejsem zase takový debil, smí kámo. Počkej, ale tak máme tu loď, ne? Tak si vezmu, kde někde tu není. Pojď na tu loď. Počkej, on doprovází mě, ne? Ne já jeho. Prdele, mě nemáte tu loď. Nemáte tím jaký lepší přístup k těm lodím. Pojď na sedem. Vidíš, konečně jedou poslouchat, ty vole. Ladí to bude rychlejší tam, než abychom tam šli pěšky. Co to tady zase? To se nevším máme kámo. Jo, můj nový kámoš. Jako, já si sednu na lidem, si sednu za mnou, to není jak tamten, který ten svitek tam schoval. Já si sednu na koně, on do pěšky ještě, ne? Ty mě navigoval aspoň, ne? Co je to tady? To je ta tvoje vila? To je vila? Jo, dobře, ne, je to vlastně vila. Kde už si budeme muset se sednout? Tam, no. Tak jo, pojď. Lodí už dál nedojedem. Ty musíš? Prostě já vysednu, on se vysedne. Kde je to snad, jaký má ten štít, ne? Tak jsme tady, vila je před námi. Jo, to je, ty vole, to je pěkná vila toto. Kámo, takovou vilu nemá nikdo. Ježiš, ty vole. To je fakt tvoje vila, jo. Tak se tam pojď dál. Vila nebyla před námi. Vila byla nějak vedle nás nebo za námi. Ty vole, to je fakt jeho, jo. Jakože, proč se ne, kamarádi? To si děláš. Tak já už jsem u tvojí vily. Jo, počkej, ta jeho vila je fakt palma, aha. Ale já jsem nešel po cestě. Ach, jo, já si počkám, až se vrátíš. Nebo já půjdu s tebou. Dají nám něco, co ta vila máš. Myslíte, že má nějaké stráže, nebo něco? Bandici tady? Nevím, hala, slepka. Vy tu máte slepice, jste v městě. Divný. No, divný jako. Divné je, že slepice někdo zabít, to je divné. Počkej, to je náš? Jo, to je náš, super. Protože já se o trochu bojím. Kamo, co bojím? Ty vole, čustý chlapé, jen. Už to mi tak jako vzadla takové strážené. Ale on tu má jenom tyhle ty gorily, že? Tyhle špekouny. Nedáš nám jednoho špekouna na grill? Nedáš? To je škoda, kámo. Jako hodil by se. Na co? Protože co to bude, hej lidi, jsem zvědav. Co to bude, co to bude? Připraven? Nemůžu se být. Co to je? No ty vole. To je ten, co ten svítek potopil, že? Co to už tě chce, ten debil. I will sleep with anyone as long as they agree to be executed in the morning.
Like Xanthippus. He was well satisfied with his bargain. Who is this toothsome fellow? In me hoto ek nebshebet. My queen, this is, Well? It is a generous offer. But I have already pledged my life to this woman. Aya, you have chosen well. Come, we have much to discuss. Celebrate, my friends! You were meant to kneel. Jak máš tě rádi. Ah, Pashremta. Meet Aya and Bayek. They put an early end to Eudoros. Delightful. You are joining our efforts, then? We do not know what your efforts are. Eudoros was a member of the Order of Ancients. They are responsible for my exile. They tore me from my throne. And why should I care about them? Well, the snake has many heads. Those heads make up the Order. The snake is the man who killed my son. It is not so simple. What are they talking about? I don't know. They must know something. The Order of Ancients seeks to control all Egypt. Ptolemy is but their puppet. We have informants in each region. But they have been unable to touch the Order. Across Egypt, mysterious forces work against us. For instance, here, in the Nile Delta, the endless sands swallow up whole villages, yet a malignant human force moves with them. That force is one of the Order of Ancients, called the Scarab. And over here, in most sacred Giza? A shadowy figure called the Hyena controls all that occurs. What is certain is that Giza is the land of death and loss. And then there's Memphis. All is cast in my land. Even the sacred Apis bull himself. The one called the lizard has worked a sort of diabolical power. So the snake is the Order of Ancients? Yes. Eudoros was known as the Hippo. You are right, my love. He was not the last one. All of these are. When the Order wants something, as in Siwa, it does not hesitate to crush all in its path. For Siwa, now Fayum, it is the most oppressed region in all of Egypt. Where the crocodile wields cruel power, the denizens live in constant fear. That is the fate that awaits all Egypt. If we fail to stop the Order. We need decisive action. It is time for assassinations. We still have not found the man who killed Remu. Our son Shed will weep with joy when we clear the map of those figures. You are my Magi now. Protector of the true Pharaoh of Egypt. So it shall be. Tonight, we drink. Celebrate. Make love. Tomorrow. Docela zajímavé. No, jako bylo to zajímavé dost. Co to teď vytáhne ten mapy jako. No ty vole. Jenom 900, to jsem tu běhal jako celý den, abych byl zlatý mečovský odznak, úkolový předmět. Kdy se to... Neproč
řečeno roň 25. Vydej se do... To dáme teď to 15. Jsme 16, takže počkej, ještě v inventáři máme toto. Jasně. Dodáme si ty úkoly, teď jsme získali nějaký úkol. Vydej se do... Co je to pštrov? To proč na úroveň 17? A to nemáme ještě. Kletba faraon. Kde to je? Jak chutnají, že? Do poslední strážce. Co to je? Kde je ten úkol? Hyena, doporučená úroveň 20. To je ta hyena, akorát teď mluvila. Co ty vedlejší úkoly? Poslední strážce si dáme asi, to je od úroveň 15, tak zkusíme toto, no. Bojíš se něco? Bojíš se? Ne? Teď už jo. Ježíš Maroni, řvo jak babika, já vím, že to bolí, ale já už odcházím, ne? Jo, to je můj kůň, on je trochu šílený, proto se mu říká černý šíp, hej, neboj se ho. Ti nic neudělá. To mě takhle naráží každý den. To je 2000 metrů odsud? No ty vole. 2000... Nasleduj obchodníka, jakého? Někdo je? Vy budete obchodník. Vy jste obchodník, pane. Ty vole. To chcete říct, že je to vážně 2000 metrů odsud. Počká, když pojedeme furt rovně? Ten úkol je až tady, tak opustíme jakoby. Tak co se tu stresovat, že? Tady se totiž teď dělá rychlé cestování. Takže už to nebude žádných 200 metrů, teď už to bude tak 200, 300, 400, možná i 500. Ale já bych typoval tak 400, 300 nebo míň, možná i trochu víc. No. Počkejte. No, dobrý. Tak. Uděláme orlý skok. Dobrý. No, Filakova jsou tu. Ježišmarja, to jsou svině. Úroveň 20 to je? To nemůže si být úplně těžké, ale i tak jako 20 to už... Ale jako určitě zaručeně z nich padají dobré věci. To jako jo. A 20 to už by mohly padnout nějaké ty vyšší zbraně? Něco je lidi v příštím díle, já zase mimo natáčení nasbírám nějaké ty levely. Ať budeme tak 20. Tak zkusíme nějakého filaka. Tak jo. A fakt jsem to typal asi správně 400 metrů, jak to bylo asi. Tam ještě běžím pěšky to bylo. Ježišmarja, to jsem to zaspravil lidi. Se omlouvám, ale jako já nemůžu odolat, když tu jsou takové svině, tak jako... Dobře, pojď sem. Já se to musím ještě vyřídit. Víte, já mám kámoši, co bydlí ve vile. A má dost dobré straže, že jestli se chcete s ním potkat, tak pojďte. Teď se mnou, já vás tam zavedu, on vám dá do huby a bude to. Jo? Já vám tam taky trošku. Zmáknu. Pocem, co ty budeš do mě třeba ještě lukem, je? Tak mám nabít to. Toto. Tak a máme ho. No víte, tak to bylo snadné. Na to jsme zabili jednu gorilu, ale... Nebo špekouna. Říkejte si tomu, jak chcete, já tomu budu říkat si ta gorila teďka. 150 metrů je to od nás, ale to už je nic. Ježiš, tak jsem skoro spadnul do vody. Vím, že by mě to tam nepustilo, ale to je jedno.
Nasleduj obchodníka. To zase budu muset nasledovat někam, jo? No tak to je. Když tu máš těch svítků, nechceš nám nějaký dát? Jak se like. Čau. Jak se máš? The thing I ask you to do is of the utmost importance. Of course it is. Being a merchant is no simple matter. So jdeme tenhle okolo, ukončíme to. Tiger skins or even statues is not easy work. Když ten, co nám dal toho koně? Ah, these workers never when you tell them to be. As I was saying, you must be quick. Oh, and do not stray from your task. Tak už nemáme orlí. I will know if you have. This is all I have left since the flood. Co tu dělal za sochy tady? Seems you care a lot for your cargo. I swear on her mother's grave she was sent from the gods to make Alexandria better. She. I have your bodyguard, Kara. Do not let this be a repeat of the last time. Já budu mít strážce, super. Wait, no, this hardly seems to be what you asked. Já nechcu. Magi, I will put drachmas down your throat as long as she Dej is safe. Kara, remember the reception tonight. You will be ready. Of course, father. I would not miss it. I am so happy you have come to assist me, sir. We will get you home fast. Do not worry. Oh, of course. Pokud umíš plhat, tak ji beru. Klidně. No. Nevylezla to jak já, takže se dá říct, že neumí. Tak pojď, ty si. Ty jsi tu modlíte, nebo co? Tak, kam mám jít? Já to zase nevidím. Počkej, co? Kudy, hozady. Nevezmám tu přes tábor? Oh, no, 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 no. Jak jsem viděl toho vojáka, tak jakože asi ne. Protože má být můj strašný den, ani dýku, ty vole. Co mám já v ruce? Jde mi to pít, ne? No, I must go to the central market. I heard of Persian linens. I need them. Držte chvilku. Go jsem zpět. Tak, a máme jim zase babizně. Tady, no. No, křič, jak chceš, prostě. Jsi sračka, no. My nepotřebujeme pomoct, my všechno zvládneme, hej, my zabijeme klidně všechny gorily na světě. Rozumíš? Hej, a pohni si, jako. Ženské sebou neberem. Nebo aspoň takové, co neumíš plhat. Či co? Kudy zas mám jít? Viděl jsem... Dověďka jdu do přístavu egyptské. Ale jak? Je tak, ono se mi to neukáže, dokud nebyl u mě, no tak to kašnu, aspoň už to vidím, tak taky můžu zdrhnout, jak chci. Au. Tam mám už nějaký vedlejšák. Jdu na ani neskočí do té vody bez tak. Nebo jo? Ono, ona si to musí takhle opatrně, to jo. No, tady prostě půjdeš po schodech na vody, jo? Protože mám teď nasledovat, když se můžu sem dovet. Ježíš, ona je vůl. Tahle ženská, ty vole, to je případ, jo? Tak jsem tu, se hrál Minecraft a neumí ho pustit. No to víte. Mám držet krabě. Já to nemůžu, že nikdo to neumí pustit Minecraft. To je tvůj kůň? As you asked, she has been given new shoes. Now, was that so difficult? Now what of my pay? The deal was only to get you. No tak asi jako budem kamoši, ona je asi teď nějaká královna za to. No vši, aby nebyla, ty vole. Of course. I'll discuss it with your father. Oh, Pegasus. I know you missed me. Yes, you did, you beautiful creature. If only you had wings. Time to go, bodyguard. Bodyguard. S tím koněm. Doprovoď Karu. No tak nasadej, ty vole, to je můj kuň teď. To z někdo, koho můžu vozit živého na koni, ty vole, to jsem ještě nestal taky. Všichni budeme doprovázet někam, no. I am taking you home, Princess Kara. Oh, all you
Je to ta Kara, jo? No tak to si děláš tak, jo. No tak jasné, že Prince neumí lézt tu jako po skalách a tak, že? No okej, okay, no ber to zpátky. Ježiš, tady dělá se nikdy nevšimu, je to takový trpaslíci, kteří tě můžou zabít. Jděte, vědeš mu do cesty a on vytáhne meč. Vidíte to? A když vás vezmu, možná, že si netroufnou, pojď sem. Uvním, děkuju. Tak. Mám teď v questech, v Clash Royale jsou, mám teď v questech, mám, jako v Clash Royale, tam mám teď, jo, Legendary King chest. A tak jim to našetřím, tak jim s váma otevřu. Ještě Magicu chest, když budu otvírat, tak to bych mohl taky natočit. Bajku, co se děje? Gara. Yes. If we go find your linens. Mám královského koně, tak vypadně. Nedáme jí tu toho koně. Thank you, Bayek. Nemáš zač, dáš mu za to koně? Že nespadne z toho, ne? Thank you. Další gorily tu jedou, nebo co to? Jsem tu. No jsem na ní. Ty mi uhni. Chceš něco koupit, nebo co? No. Dělej. Jsem ráda, pojď sem, tady si. Máme problém, ukradli jí koně, jo? Ten hajzl, hej, já ho tak zmlátím. Ty vole, hej. No tak, tak, to je voják. Někdo ten bandit zase? To je bandit, já ho tak zmlátím, ty vole. Ten dostane takovou pecku ode mě, ty vole, ten dostane tak 10 čípů do hlavy. Pojď sem, ty vole. Kam jedeš? Myslíš si, že mi ujedeš? Já mám černého šípa, ty vole, jeden. A pak urane mojeho koně, ne? Já už jsem u tebe, ty hajzle. Jak ho mám získat, jako můžu ho nějak vyhodit z toho? Je to voják. Jsem to říkal, ty vole. Ty svině, jako... Tak. Tak asi, pojď sem. Ne, nebudu, že to za náma. Tak pojď. Ty vole, to je dobrý toto. Víte co lidi, jako... Mám ukrad Pegasa, jako není náš, ale... Tak pojď sem. Tady máme za hrochy, tak se to nějak zabit vy hezky, jo? Dobrou noc. Dobažím ho tu hodinu. To je náhoda. Blbeček, ty vole. Příště si to... On je úplně odkrvá. Příště si toho koně ukrývá někam dovnitř. Vole, tak Pegas je dobrý na narážení. A teď, že to je hned ještě rychlejší než náš šíp. Jestli jdeme zeptat, tam ho nedá. Tvoje bych chtěl Pegasa. Jmenuje Pegas, tak to takové jméno, to je dobrý. Podle mě nám ho dáme. Když k čemu, že? Když my už máme černého šípa, on je skoro stejný. Dá tady chlozit trochu jinak. Tak jsme tady, mám pro tebe Pegaska, ty vole. Dobrý den, já jsem tady. I heard some commotion, but according to my little princess, you're the hero of the day. Can he always be my bodyguard? Please, father? How much does it cost to hire a Magi permanently? I am here only a short while. Alas, then allow me to grant you a hero's pay for a hero's service. Ty vole, dostanem plat, ty jo, to je dobrý. Kolik? Víte kolik? Zkušenosti jsme asi nedostali, že?
500? Kámo, díky, tak hej, s váma chci mít úkoly každý den. Za to si vylepším štít, ty vole, dík. Už by to jako chtělo, ty vole, počkat. Ani štít nemůžeme se kryt štítem, kašlám na štít. Co vylepším? Uhni. Uhni. Zatím nic. Tak jo. Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo. Počkej, ještě si koupneme, kolik máme peněz. Kde to vidíme? Ještě jen. Nemůžeme. No dobrý, máme 0,19 bodů. Tyhle ty už jsme asi zabili, že? Ti, co jsou červení. Jo, toho jsme zabili ve vlázni. Toho ani nevím. Tohle vím, že jsem zabil, ale už si tež nepamatuju, kde toho ta, taky nevím, toho taky nevím. Stěž na tu hyénu. Bo se těším i na toho ještěra, to bude tež, to je ten had, no, to je ten obří had. I to je ta maska toho, co ukradl toho syna, že? Nevím, jak zjistím, co. Už to jsem dopustil. Prav si postavu, koukej mění. No jako nechci vypadat jak mumie. Vybav se spoustou nových zbraní. A vidíme jenom jednu. Jo, tady to vidím. 3295, už by stačilo na ten štít, ale zatím ne. Zatím to nebudeme upgradeovat. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli jo, tak dejte like nebo odběr. Uvidíme se u dalšího videa, určitě to sdílejte. A v dalším díle se pokusíme asi udělat zase nějaké úkoly. Určitě se budeme snažit udělat co nejvíc úkolů tady asi, protože ti jsou mě asi bohatí, no. ještě mu řekl, že tu není nedlouho, nebo nic takového. Já to by mu asi nedal ty zlaťáky, že? No, tak jo. A uvidíme se u dalšího videa, třeba zase zítra, nebo zítra škola. Tak třeba po škole, no. No, ještě to máme. Ještě si nakonec vydá si jmenem takového smrada tady. Sedmičku. Osvobodíme tu nějaké chudáky. Nahoří. Blbečku, co ty tu do nich budeš? No to je jedno. Ježišmarja, teď mě to zase začalo bavit lidi, hele. Budu hrát zase video ten Minecraft zase. Hej, vidíte lidi, kdybych to už ukončil a vypl bych to, jak nezískám z těchto čepa, kterou můžu prodat. Že jo, lidi. Tak jo. Čím se ještě to vezmem. To je určitě nemáme plné šíky. Nebo máme? Jo, máme. To nevadí. Tak jo, čau.